poruchu nabíječe, no. No, 101, mám tady na té Anitře se objevila na displeju ta porucha nabíječe. Zatím teda napětí je dobrý, ale no, radši řekni to vazovně, aby o tom věděli, kdyby něco. Tak, porucha nabíječe, jako jeď se s tím dá zatím, jako já musím vypnout topení, zbytečné osvětlení a tyhle věci, a kdyby kleslo tady to napětí na baterii, tak musel bych s tím jít na vozovnu. Škoda, no. Dobrý vůz. Ještě mám tu moudrou knihu.